Ne. Jo. Čau lidi, já jsem Martin 96 a dneska bude díl ze stírání losů. Jo, můžete, pana. Já jsem tady, mám tady 4 losy, jdem na to. Já vyhrál 10. 10. Klíčama to nejde. 10 koruna. 100 koruna. 100 koruna. Mám 200 koruny. 100 000. Pojď. Druhá 10 koruna. A 100 000, takže nic. Nevadí, počkej, já to ještě prohlédnu. To je nafejkovaný. Ne, můžete další, pane. Druhý los. Takhle přiblížím. 10. 100 000. 200. 10! Mám 10 korunů. Jo, hej, volám, se to tak vyplo. Ne! Čum, nevyplo se to. Ne, nevyplo. Jo, dobrý, hrám. Jsou zmatek. Ale mám 10 korunů. Hej, dobře. Hej, tak potom půjdeme ještě ke mně do... 10 korunů, to je 10. Počkej, nevidím. Jo, dobrý, můžete brát, pane. Tak, a tady mám ještě 2 losy, a jsem to jinou. A tady ta 6. Potom se ještě půjdeme koupit. Takže první číslo 100. Druhý 1000. Aha. 1000. Hej, pojď. Ty volá. 200. Pojď. 200. Pojď 200. 100. To jsem teklo jednou. Tak poslední los. Nic. Já tě políbím. Už tam je štěstí. Poslední a pojď. Smajlík. 10. Pojď. Smajlík a 1000. 1000 To je 100. a 100. Takže nic. Takže nic. No, pojď. Takže to video bylo stírání losu a je to konec. Vyhrál jsem tady 10 korun jednou. Já taky. A tady toto video je konec a zatím čau.